Dobrý den, mé jméno je Janča Skalková a jsem lektorkou vzdělávaček od České rady dětí a mládeže. Společně jsme dali hlavy dohromady a vymysleli jsme pro vás kurz Tvorba obsahu pro sociální sítě. Během kurzu si společně řekneme a hlavně prakticky ukážeme, jak tvořit příspěvky, texty, fotky, videa, jaké aplikace k tomu používat, čemu se vyvarovat, jak si vytvořit obsahový akční plán, to znamená, jak dělat pravidelné příspěvky a jak se jako organizace prezentovat na sociálních sítích. Během tohoto 16-hodinového kurzu vy budete tvořit svoji vlastní kuchařku pro organizaci, takže vlastně vám zůstane praktická věc, kterou si můžete s kolegy předávat a můžete se od ní odpíchnout. A ta kuchařka bude součástí závěrečné zkoušky. A součástí závěrečné zkoušky bude taky kratičký testík a prezentace té kuchařky pro sociální sítě nebo online marketing. A díky tomu, když to absolvujete, tak získáte certifikát, který si můžete dát do životopisu. Pokud vás ten kurz zaujal, budu se na vás těšit a zkuste se přihlásit přes odkaz, který bude tady v příspěvku. Mějte báječný den a těším se na vás.